Tak, já děkuji. Ještě jednou dobré dopoledne, vážení hosté, vážené dámy a pánové. Ta má prezentace bude zaměřená na spolupráci v českopolském příhraničí. Prezentace bude skoncentrovaná na zprávách spolupráci českopolské pograničí. A bude se tematicky týkat regionálního rozvoje cestovního ruchu a operačního programu Českopolské přeshraniční spolupráce. Tematicky bude se točila rozvoj ruchu turistického oraz spolupráce transgraniční. Ještě bych tady rád omluvil pana kolegu náměstka Martina Sýkoru, který se bohužel ze zdravotních důvodů nemůže zúčastnit, ale právě část prezentace, kterou měl připravenou, tak jsme zakomponovali do tohoto představení. Ještě chtěl bych tu uspravedlivit pana vicehetmana Sýkora, který tež měl připravenou část té prezentace, ale vůnčili jsme to v jeden blok. Takže tady je takové zhrnutí toho českopolského operačního programu přeshraniční spolupráce, těch základních. Tak je podsumování toho programu českopolské spolupráce transgraniční. Já si budu muset dát pozor, abych dělal přestávky, takže... To nemusel uvažovat na přervy. Takže já se to teď pokusím přepnout. Takže tady tím hlavním bodem je oblast spolupráce při založení Evropského seskupení územní spolupráce TRITIE. Takým centrálním punktem té spolupráce byla spolupráce při založení teritoriálního ugrupování spolupráce transgraniční TRITIE. Jak už bylo zmíněno, TRITI tvoří 4 subjekty, a to Moravskoslezský kraj, Slezské vojvodství, Opolské vojvodství a Žilinský samosprávný kraj. To jenom na uvedení, aby se i kolegové ze Slovenska necítili, že jsme na ně zapomněli. Jak už vzpomněno tu, to ugrupování tvořilo 4 podmioty, vojvodstva Opolské i Slovenské, okrem Moravskoslezský oraz samozřejmě okrem Žilinský. Takže bych tady chtěl zmínit, že v rámci TRITIE se podařilo vytvořit projekt o udržitelném podnikání, což znamená vytvoření přeshraniční sítě kontaktu zejména z podnikatelského prostředí. V rámci TRITIE udalo se zrealizovat program o rozvoji předsedatelství. I to je program, který dotyče všech 4 subjektů, podmětů. Pro cestovní ruch byl pro nás velmi zajímavý projekt Objevte svou průmyslovou minulost, kde jsme se mohli inspirovat u kolegů ve Slezském vojvodství, jak zacházet se svým průmyslovým dědictvím. Dla rozvoje ruchu turistického cekavu byl projekt nazvaný Poznaj svoju přešlost, který byl skierovaný na odkryvání tématov dědictva přemyslového. A o tom, že se nám ty zkušenosti podařilo převzít a využít, se pak dostanu i v další části, kdy zmíním dolní oblast Vítkovic, která je na industriálním dědictví, co se týká návštěvnosti, postavená a jedná se o 3. nejnavštěvovanější místo v cestovním ruchu v České republice. No i že šereg těch dosvědčení udalo nám se přejít, svědčí to, že o čem zresztą wspomnę, o randze dolnego obszaru Witkowic, który jest 3. najliczniej odwiedzanym obiektem turystycznym w ramach Republiki Czeskiej. A samozřejmě, jak bylo zmíněno již i v předchozí ukázce o opolském vojvodství, tak je důležitá i otázka potravin a zejména pak regionálních potravin. A tady k tomu napomáhal projekt Si to, co již zaměřený právě na tyto domácí producenty a partnery. Jak viděli jsme tež na filmě z vojvodstva opolského, vážná je tež živnost. Myśmy ten temat podjęli w takim projekcie, który nazywał się Jesteś tym, co jesz, i chcieliśmy tutaj podkreślić znaczenie dań czy jedzeń regionalnych.
Tak samozřejmě každá spolupráce by měla mít ty ekonomické základy, které jsou oboustranně výhodné, takže na základě těchto partnerských vztahů byl s Opolským vojvodstvím realizován projekt přeshraniční kooperační síť pro rozvoj podnikání a trhu práce. Oczywiście w tej współpracy są ważne też wyniki ekonomiczne, dlatego myśmy razem z województwem opolskim zrealizowali program rozwoju sieci drobnych i średnich przedsiębiorstw. A w ramach tady tohoto projektu bych chtěl upozornit na webovou platformu, která v rámci toho projektu byla vytvořena, to je www.businetwork.eu, který vlastně dává možnost dalším kontaktům, ať už se to týká subjektům z oblasti zemědělství, potravinářství, dřeva, zpracování a dalších oblastí stavebnictví a materiálů. I tu chciałbym zwrócić uwagę na taką platformę internetową, która powstała z tego projektu, mianowicie, już zgasła, gdzie można dalej rozwijać kontakty w ramach współpracy w dziedzinie produkcji żywności, produkcji drzewnej, materiałów budowlanych i innych tematów. A právě, aby mohli dobře proudit nejenom informace po té informační dálnici, ale aby mohla být prováděna i skutečná výměna zboží a pohyb osob, tak dáváme velký důraz na to, abychom podporovali i dopravní projekty, které jsou v rámci přeshraničních oblastí a kontaktů velmi důležité. A že bych takže oproč té autostrady informacyjnej dělal takže fizyczna wymiana towarów, tak, dlatego bardzo mocno wspieramy także wszelkie inicjatywy związane z rozwojem infrastruktury komunikacyjnej na pograniczu. Także tady jen několik ukázek akcji, które se nám již povedli a mohlbym je doplnit i kolega Dan Havlík, který má na starosti dopravu v Moravskoslezském kraji, že se další projekty v přeshraniční spolupráci připravují. Tu widzimy kilka przykładów zrealizowanych budów dróg. W tym temacie mógłby mnie również uzupełnić kolega Dan Havlík, który odpowiada za transport i komunikację i poinformować także o przygotowanych kolejnych budowach w tym temacie. A že nezapomínáme jenom na tu velkou dopravu, jako jsou silnice, tak jsou samozřejmě, nebo byly samozřejmě v rámci tohoto operačního programu vytvořeny i cyklostezky, to znamená, tady je ukázka jedné z nich. Nezapomínáme tež o těch dužích drogách, které nás łączą, ale takže v rámci tego programu operacyjnego o ścieżkach rowerowych, których też sporo powstało. Podaří se mi to přepnout na další? Jo. A tady je vlastně jenom taková ilustrační fotografie toho, jak to na té stezce vypadá. Ilustrace z těch stěžek. Když se potom podíváte dál, tak vidíte, že ty cyklostezky jsou opravdu důležité pro takové to vzájemné navštěvování a poznávání se z obou stran hranice, nebo respektive z obou stran, z obou míst. Kiedy zobaczymy dalej, to vidíme, že te ścieżki rowerowe są ważnym elementem w rozwoju tych takich sąsiedzkich stosunków gmin nadgranicznych, wzajemnego poznawania się. A vidíte, že se stáváme i součástí velkých mezinárodních cyklistických tras a cyklostezek, které vedou napříč Evropou. A stajeme se takže elementem, ogniwem transeuropejskich tras czy ścieżek rowerowych, które przebiegają przez nasz teren. Takže to by bylo jenom takové zhrnutí toho, co se doposud podařilo. Čili tyle podsumowania tego, co się dotychczas udało. Ale samozřejmě díváme se v naší spolupráci i do budoucna a připravují se i další společné projekty. No i oczywiście w naszej współpracy patrzymy w przyszłość i przygotowujemy nowe projekty.
Tady vidíte, jak ten čas rychle běží. Pan první náměstek již tady vzpomněl akci bezpečnostní nebo preventivní, která zde již proběhla a která proběhla velmi dobře. Vidíte, Państwo, jak čas szybko upływa. Pan wicehetman wspomniał tu o ćwiczeniu służb ratowniczych, jakie odbyło się w ubiegłym tygodniu. Na konto bezpečnosti občanů bych chtěl ještě zmínit, že Moravskoslezský kraj v nedávné době otevřel 4 integrovaná vyjezdovaná centra v různých částech Moravskoslezského kraje. I tu v tom tématě chtěl bych uzupełnit, že okręg Moravskoslezský v ostatních v zásadě tygodniach, miesiącach otworzył 4 zintegrované ośrodki wyjazdowe służb ratowniczych. A jedno z nich se nacházelo i ve městě, nebo nachází se ve městě Albrechtice, kde jsou alokováni dobrovolní hasiči a je tam záchranná služba a právě výjezdy z této záchranné stanice mohou zasahovat dle smlouvy i na území Polska. A jeden z těch ośrodków znajduje się w mieście Albrechtice, gdzie są w jednym obiekcie skoncentrowani strażacy i ratownicy. I w zasadzie na mocy umowy mogą także interweniować za granicą. A dalším velkým centrem v příhraničí byl nedávno otevřené v Třinci, které rovněž je umístěno tak, aby do budoucna bylo k dispozici pro případ pro zvýšení bezpečnosti na obchvatu města Třince a na současném průtahu kol Třincem. Kolejny ten ośrodek jest w mieście Trzyńcu i jest również tak usytuowany, żeby w przyszłości mógł interweniować także na obwodnicy Trzyńca i w dalszej okolicy. Tak, a tady už se dostávám k tomu zmíněnému, k té spolupráci v oblasti cestovního ruchu, kdy v dolní oblasti Vítkovic se podařilo během 3 let získat velkou popularitu tohoto místa. I tu už teraz přechodzę do tematu ruchu turystycznego. Jak już wspomniałem, dolny obszar Witkowic stał się takim ewenementem, który w ciągu 3 lat potrafił sobie zdobyć bardzo dużą popularność. A velice nás těší všechny, kteří se v oblasti cestovního ruchu pohybujeme, že právě návštěvníci z Polska a ze Slovenska jsou ti, kteří ze zahraničí navštěvují Moravskoslezský kraj v největší míře. A vlastně s potěšením můžeme stvrdit, že goście z Słowacji i z Polski są tym najliczniejszym gronem zwiedzających, oprócz oczywiście turystów krajowych. Moravskoslezský kraj v loňském roce založil svou vlastní destinační společnost Moravian Salesian Tourism. Okręg Moravskoslezský założył w ubiegłym roku własną spółkę destynacyjną Moravia Silesians. A ta se stává partnerem projektu spolu s městem Jastřembě-Zdruj a dolní oblasti Vítkovic na přípravě tohoto velkého projektu. I ta spolka účastníče razem s městem Jastřembě-Zdruj i s dolním obšarem Vítkovic vlastně nad přigotovaním dužego projektu. Jeho výsledkem má být vybudování návštěvnické expozice v městě Jastřebě-Zdroj a na české straně bude vybudována infrastruktura pro zvýšení návštěvnosti právě návštěvníků z Polska do Ostravy a do dolní oblasti. Celem tego projektu je vybudování takého ośrodka dla zwiedzających v Jastřebě-Zdroju a po drugiej stronie także poszerzenie mocy przyjmowania gości w dolnym obszarze Witkowic. Tady już widzicie wysledek czynności tej destynacyjnej społeczności, która zaczątkiem tohoto roku otevřela nowe webowe stránky, które są zamierzone na podporu cestowniego ruchu w Moravskoslezském kraji. I tu już widać pierwsze efekty działalności tej nowej spółki. Opracowała ona nowe strony internetowe, które pojawiły się na początku tego roku
i które powstały w celu wspierania rozwoju ruchu turystycznego. A widzicie, że i jejich językowa mutacja jest prawie i w polszczynie. Samozřejmě, kromě polszczyny se tam nachází i inne języki, angielszczyna, ruština, niemczyna. Ma ta strona też wersje językowe, między innymi polską, ale także niemiecką, angielską, czy inną. Návštěvník právě těchto stránek dostane ucelené informace o možnostech trávení volného času v Moravskoslezském kraji a získá kontakt na ubytovací kapacity, které se v kraji nachází. Potenciální gost uzíská takovou celostovou informaci o možnostech spędzenia času v okręgu Moravskoslezském oraz może tutaj uzyskać kontakty na ośrodki kwaterunkowe, gastronomiczne. Także wierzę, że i mnoho z was wyużyje tuto informację k tomu, aby si wybrało nějaké místo w Moravskoslezském kraji a přijelo se podívat na to, co ho zajímá. Mam nadzieję, że również wielu z państwa skorzysta z tej okazji i wybierze miejsce w okręgu Moravskoslezském, gdzie spędzi najbliższy urlop. A právě kombinace industriálního dědictví a přírody je to, na co k nám zahraniční návštěvníky a návštěvníky z jiných částí republiky zveme. A samozřejmě snažíme se i akcentovat otázku životního prostředí. Vlastně ta kombinace dědictva přemyslového i natury je tím, czym chcemy przyciągnąć tutaj gości zagranicznych, ale także krajowych, a akcent stawiamy także na ochronie środowiska. Także śledowanie, jaka jest sytuacja w ovzduší, jest pro nas velice důležitą hodnotą a chcemy się temu věnovat právě společně i z kolegy z Polska i do budoucna. A więc obserwowanie stanu czystości czy zanieczyszczenia powietrza jest dla nas bardzo istotnym momentem i dlatego chcemy się temu poświęcać razem z kolegami z Polski również w przyszłości. A protože chceme, aby ten pobyt návštěvníků byl co nejplynulejší a nejpohodlnější pro všechny věkové kategorie, tak dáváme důraz i na to, aby naše místa, která jsou spojená s cestovním ruchem a se zvýšenou návštěvností, byla bezbariérová, takže k tomu bude sloužit projekt Hranice bez bariér. A ponieważ pragneme, żeby ten ruch, przepływ turystů byl jak najbardziej sprawny, planujemy czy realizujemy wszystkie nowe przedsięwzięcia jako bezbarierowe, czyli dostępne dla ludzi z jakimś problemem ruchowym i proponujemy także im spędzenie u nas czasu. Takže v rámci Tritie bychom se chtěli zaměřit i na tyto plánované projekty, které zde vidíte, ať už se to týká propagace historie, kultury, tradicí a řemesel. Dlatego więc v rámci Tritie chceme se poświęcać vlastně tym tematom, které tutaj jsou vypísané, czyli turistika, odkrywanie historii, ten dědictvo průmyslové tak dále. Z těch projektů, které jsou zde uvedené, bych chtěl vyzdvihnout právě otázku toho smart regionu, to znamená přípravy na nové technologie, které mají ulehčovat život obyvatelům v celém tomto území. Tutaj wśród těch iniciativ chtělbym szczególnie podkreślić ten projekt smart regionów, który jest skierowany na nowe technologie, które w przyszłości będą w zasadzie decydowały o poziomie życia ludzi na tym terenie. A prawie z zamierzeniem na wyużycie nowych poznatków w oblasti elektromobility a energii zyskawanych z odnowitelnych źródeł energii. Szczególnie tutaj chcemy się koncentrować na tematach związanych z energomobilnością oraz z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii.
Tak a protože vám z těch... A na závěr mi dovolte, ať vám tady dám i nějakou motivaci. A to znamená, rád bych vás pozval na projekt Jak šmakuje Moravskoslezsko. A nakonec prosím mi pozvolit malou motivaci i zaprosit państwa na taký projekt nazvaný Jak smakuje Moravskoslezsko. Moravskoslezský kraj v minulých 4 letech v rámci tohoto projektu sesbíral od obyvatel více než 340 regionálních receptů, které postupně vydal ve 4 kuchařských knihách. V ostatních 3-4 letech okręg Moravskoslezský pozbíral vśród ludności okolo 340 přepisů regionálních, které kolejno vydal v 4 tomách książek kuchářských. V současné době se připravuje projekt, kde by se do tohoto zapojili i partneři z polské strany. A teraz připravujeme taký projekt, že by vložit v ten projekt takže partnerů ze strany polské. A aktuálně je před zveřejněním seznam 30 partnerských restaurací, které připravují jídla právě z těchto kuchařských knih. A vlastně je před vydaním taká lista 30 partnerských restaurací, které będą przygotowywały dania vlastně z těch książek. Takže kdo k nám přijede, bude mít možnost podle loga tohoto projektu si vybrat právě restaurace, kde bude mít garantováno, že může vyzkoušet právě regionální produkty a regionální tradiční jídla. Čili přijezdny będzie miał okazję według tego spisu vybrat sobie restaurację, kde na pewno będzie miał okazję zdegustować te regionalne dania z tego spisu. Takže vidíte, že tam bylo i 29 mini pivovarů, takže ta variabilita je tam velice velká. A na závěr mi dovolte jenom zmínit projekt Single Trailu na Bílé, který je zaměřený pro vyznavače adrenalinu a cyklistiky. I na sam konec prosím pozvolit vzpomnět o takým projekte Single Trail z Bíla, který je skierowany do miłośników adrenaliny i sportu rowerowego. Tento projekt jsme pomohli vytvořit s kolegy z regionu Beskydy a Valašsko. I ten projekt tvořili jsme s kolegami z regionu Beskydy i Valašské. A zahrnuje v sobě 2 trasy, které dohromady tvoří zhruba 10-kilometrovou stezku, která umožňuje jednosměrnou svahovou cyklostezku, nebo je to jednosměrná svahová cyklostezka, která šetří životní prostředí a v rámci bezpečnosti umožňuje zájemcům o adrenalinové zážitky využít právě areál na Bílé, včetně lanovky, to znamená, může se vyvést lanovkou a dolů se může svést vlastníma schopnostma. I wspólnymi siłami powstał taka trasa 10-kilometrowa, stokowa, z której mogą, ale jednokierunkowa, z której mogą korzystać właśnie miłośnicy tego sportu, z tym, że mają też okazję skorzystania z kolejki linowej, żeby w jednym kierunku pojechać na kolejce. Takže já věřím, že v této prezentaci bylo zmíněno dostatečné množství důvodů pro nejenom vzájemné navštěvování, ale i mnoho podnětů pro budoucí spolupráci. Takže já vám děkuji za pozornost. Mám naději, že v prezentaci vzpomněno wiele příkladů toho, co už se zrealizovalo i že varto v té spolupráci kontinuovat. Děkuji za uvažování.